co řekneš na... Kdyby neměla zbytej zvět. To je bundek. Vykýda. Bude se tady si pokud takový, prosíme si. To je úžasné. Ty lidi to vykýda. Jede autofire. Já budu jít. Mange, hip-hop monetárně. Oni nechce na typu. Marky je opět. Marky. A to se nerozumí. A teďko se neviditelný. Ahoj, Charlie. Jak tam nedosáhnu? Jak tam dosáhneš? Barány! To neplatí! Tuto tričko má platí! Víš, před celou týdou Elena má koty, jo? Protože ona se ani neměla ne, až doteď, a protože by ti nějak nedostly. Hej, tu na to! Elena má koty! Tu na tohle! Oli, olaj, průjde tam nepáně! Oli, olaj, a průjde tam nepáně! Seděla na pět! Ale to neuznala, 3 lety. Oli, olaj, ne, průjde tam nepáně! Oli, olaj, a průjde tam nepáně! Seděla na píku, volala na píku, mrzíku, sedíme píku! Oli, olaj, ne, průjde tam nepáně! Oli, olaj, a průjde nepáně! Seděla na píku, volala na píku, sedíme píku! Oli, olaj, ne, průjde tam nepáně! Oli, olaj! Ale mě brečko. Tohle je to dál. Já jsem si takovou tu hru. Jak udělat takhle. A to nejde mi to dělat. Ty, já se ne. Ty taky dělej. Ty, to jsem teď. Já, ale to si spojím. Ale dneska je to tím klidu, víš co? Ne, to má slavání, Jo, to slavání, no. Já prostě víš co, ve vodě. Ale já vydržím hodně ve vodě. Já také! Jednou jsem povedlo 60. Já taky občas dám minutu, ale to je jako jak ty. No právě, no. Ale! Ale musíme komunálně, musíme jít v klidu, když plavu, tak je to horší. To jo, no. Ale zase připlavu celý basen jako bez nadechnutí. Jednou se nadechnu na konci a potom jako... To vám nějakou světlu. Takhle. Ale říkal ti, jak jsi to tak hezky tady na rozkru. Vysaď, ty tě, haj, Gleno! A tam nejde. To vypadá na nás. Tak už je. Pohodej si opět, jak to bylo takto. Jo, nechci taky to. Ne, ale nechci takhle. Ne, takhle. Od sebe běž. Odzadu dej, odzadu. Ale sobě, jo. A už to tak, ty si byla vyškola takhle. Jo. Já už silonej. Silonej. Tak jako chápeš, to jdeme na hrany. Na hrany silonej, to je těžké. Ne, to říkám vždycky. Vždycky. Velký kroky si nemáš, nebo krokem na hrany. Ty vole, já už bylo jako úplně jako odražilné. Jo, ty vždycky jako, pojď mi dráko, já nevím, se dá
to měl jako sen a podařila se mu to jako ta ruka. A já to byla v prase. Vlastně tam nebyla. Co to šli dělat? Ne, já pojedu taky na skejtry dělat. To je nechala. Mě to jak dopadá na Efron. Ukáž. To je moje díla. Super. Tak si měl. Jak to